Tento rok se mi líbila Mikulášská moc, jsem tady už po čtvrté a tenhle rok jsme se zapojili několik nás z té mladé generace do organizace a pomáhali jsme Českému a Slovenskému sdružení v Kanadě pomáhat, organizovat a myslím si, že to vyšlo výborně, že jsme všichni dohromady udělali super akci, měli jsme rekordní účast. Dokonce příští rok už musíme pronajmout nějakou větší místnost, protože jsme se sem skoro nevešli. A máme radost, že se nám ta komunita rozrůstá. Je nás tady čím dál víc, Češi a Slováci dohromady, seznamujeme se spolu navzájem, rodiny i děti si spolu hrajou, chodí do české a slovenské školy. Měli jsme tu krásné představení od české školy a od slovenské školy, které zpívaly vánoční koledy, každý svoji a potom dohromady rolničky, Češi a Slováci dohromady, takže z toho máme velkou radost. A máme tu spoustu perfektních organizátorek ženských, které mají spoustu práce, mají děti doma, pracují a ještě si najdou čas na to, že organizují tyhle ty akce. Měli jsme tady výstavu obrázků od Lady, měli jsme tu Betlém s obrázkama od Lady, měli jsme tu dětský koutek, kde si děti hrály, byly tam hračky pro ně. A měli jsme tady profesionálního zpěváka Miloše Hulku, který nám hrál na kytaru a pomáhal nám zpívat koledy a přivezl i profesionální ozvučení, takže tenhle rok jsme se krásně všichni slyšeli, měli jsme tu několik mikrofonů a učitelky z české a slovenské školy nacvičovaly několik týdnů s dětmi koledy a děti hrály i na hudební nástroje, takže nám to krásně vyšlo a bylo to moc pěkný. Děti dostali dárky od Mikuláše, Anděla a Čerta, dostali vánoční kalendáře a čokoládky a byli moc spokojení. Měli jsme i nějaké představení od jednotlivců, od dětí. Některé děti zpívaly, přednášely básničky. Měli jsme tu krásné představení na klavír od dvou dětí a jeden chlapec taky hrál na housle krásně. Takže celkově to vyšlo pěkně. Taky lidi přivezli občerstvení a dokonce i domácí vanilkový rohlíčky. Takže ty měli obrovský úspěch, ty zmizely hned a celkově to bylo moc fajn. Není zač. Dobrý den. No, my sem chodíme pravidelně, protože naše nejstarší vnouče má už 10 let, to znamená asi tak 7 minulých let jsme tady každý den, každou tu mikulášskou jsme tady zúčastněni. Jinak pokud by někdo nevěděl, kde se dozvědět o této akci, tak když si přečte kitchenerský čtvrtletník Dobrý den, tak tam je vždycky včas oznámení. Mikulášská se nám moc líbila, jsme moc rádi, že byla letos skoro největší účast, co sem chodíme. Byl tam i takový trošku svěží vítr, čerstvý vítr v tom a moc se nám to líbilo. Děkuji vám. Rádo se stalo. Jak se vám letos mikulášovalo? Když to srovnáte s minulými lety, jaká byla letos atmosféra, jestli byla jiná? Ale já to dělám teprve po druhý, minulý rok tady bylo méně dětí, kolem 40-45 dětí a letos tady bylo přes 80, tak to bylo víc busy, tak jsme museli to trochu víc pospíšit s tím. Atmosféra byla dobrá, děti se některý báli, ale některý vůbec ne, takže to se vyrovnalo hezky, no, jako každý rok. Děkuji. Mikuláš má problém s dárky,
A Matěje a Ondřeje Nováky, už jsem tu měla, Novákovi? Dobře. Jak se vám to letos líbilo? Tak my jsme tady letos podruhé a slyšeli jsme o téhle té akci od školy. A dětem se to moc líbí, mají příležitost vidět Mikuláše. A hezky se zaspívat, ano. A měli jsme dneska nádherný klavír. Celé je kam koníčku, pojedeme, pojedeme na louka, pačku kočka zakuka, kuku, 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 kukočka zakuka, má paněka zaplaká, kukočka už nekuke, má paněka neplaké. Modro oka, vese dávej u potoka, holka, modro oka, vese dávej tam. Já poprosím, aby už se připravila Niko, Nad? David a Adam Zachovy. Tak, dobrý den, já se jmenuji Barbora Hoferová, jsem jedna z organizátorek letošní Mikulášské a zároveň také členkou výboru Českého a slovenského sdružení z Devky Činovorlu. Akce se mi samozřejmě dneska líbila, bylo nás na to pár děvčat, pojali jsme to trošku jinak, zeptali jsme se svých dětí, co by na té Mikulášské chtěli oproti minulým letem mít, co by se jim líbilo. Moji dva synové, 9 a 8 let, řekli, chceme dělat nějaké aktivity, nějaké malování, nějaké vystřihování, plus možná nějaké hraní. Takže jsme vytvořili herní koutek, kde bylo Lego, kde byly další jiné hry. Vytvořili jsme krásnou výstavu Ladových obrázků s popisem, takže děti se mohly dozvědět něco i Josefu Ladovi. Plus jsme vytvořili vlastně takové activity tables, kde děti měly vystřihovánky, omalovánky a další činnosti. Mikuláš byl úžasný jako každý rok, čert byl strašidelný jako každý rok a anděl byl andělský jako každý rok. Dárečky byly krásné a měli jsme novou mluvčí. Vše bylo ozvučeno, Dáša všechno zvládla s přehledem, krásně nás provázela celým odpolednem. Dětí bylo přibližně asi 80, takže to jsme nečekali, ale opět, protože jsme na to byli připravené, všechno se zvládlo bravurně a myslím si, že celá akce měla velký úspěch. Jsem velice nadšená z toho a doufám, že moje děti taky. Děkuju. Deda mamma, ora uči, poučena, povešuji, poskalena, zaď je skvít, pět, kila se na pohled, to je klad, a zrně, se je česká, tomu hluj, se je česká, tomu hluj. A už se připraví Anna Marko a Nikola Kečkemety.